Přijali 18.05. Jo. Muset kouknout na střechu. Někde tam zatejká. Jeníku, ty o tom nechceš mluvit, co? Nech to rozumování o střeše, je to tvoje dcera. Ale je to její život. Nečerti se, sekne to s tebou. Já už mám po službě. Co po mně chceš? To jí mám prosit, vnucovat se, že bych jí rád pomohl, jako bys ji neznal. Kluka mi strčíš stejně jen proto, že ho o prázdninách nemá kdo hlídat. Měl jsi slyšet. A ne, že budeš malýmu plíst hlavu letadlama. Co malej? No. Líbí se mu tebe? Celý den akorát maluje nákladňáky a mele o tom, co mu všechno táta slíbil. Táta tohle, táta tamhle, to táta by to udělal jinak, líp. Já jdu bydlet. Jo. Příští týden, na EKG. Děkuju. Nemáte za naše rádo se stalo. S Bohem a hodně štěstí. Naschledanou. No jo, tak si dosáhla svýho, máš zas víc prachu, co? Udav se s nima, ty. Snad Honzík má víc peněz, ne? Kdybych šla po tvých penězích, no, tak už jezdíš leda na tří kolce, a ne v tom svém nákladňáku. Jo. Ty prachy jsou pro kluka, jo? Tak to si vykládej někomu jinému. Paní asistentka prostě potřebuje reprezentovat, viď? Davide, tyhle řeči mě nezajímají. Radši mi řekni, jestli za ním vůbec někdy přijedeš.
Hele, já jsem mu řekl, že se za ním stavím, když budu mít čas. To taky platí. Jo. A za půl roku si neměl ani jedno odpoledne, co? To bylo slibu. Tatínek tě zase jednou sveze kamionem. Prostě nemá tátu, tak má aspoň jeho peníze. Jasně, prachy. Prachy, to bylo vždycky nejdůležitější, hlavně prachy. Hele, a ty když jsi začala dělat tu svou kariéru, to ti nevadilo, víš, že kluk nemá mámu? Že je furt někde po těch tvých kamarádkách? Ty mi teď budeš vyčítat, že já na něj nemám čas, jo? Ty. Tohle nemá smysl. Bohem. UFO nefantazíru, jak kde máš svetr, nastydneš a schytám to od mámy. Dědo, já nefantazíru, já ho fakt viděl, opravdu, tady letělo UFO. Jediný, co tu letělo, byly 2 21. A pak ty z těch schodů a ty hrnky. A co jsou ty 21? Letadla. Normálně tu nelítají. Většinou točejí mnohem dřív, už nad... Ale co to budu vykládat? Já co, když to bylo fakticky UFO? Jo. A já jsem taky UFO a mám zelený tykadla. Mazej do postele, honem. A když půjdu spát, budeš mi zítra o nich vyprávět? Ano. A o tom, co točej? Ano, mazej. Přece to je máma s babičkou. Pěkný to byly holky, viď? Máma se nechce fotit. Po tátovi hodila bačkarou, aby nedělala blbiny. Prosím tě. Dědo, máš rád kamiony? No. Tak máš nebo nemáš? Asi ne, já nevím. Moc se v nich nevyznám, víš? Jdi si umejt ruce, já ti zatím nadám jídlo. A to malování si jdi stranou. Dobrou chuť. Fazole jsme sice měli, ale byli k večeři. A nebyli s párkem, ale stočeným salámem. Tohle je něco úplně jiného. Máma říkala, že s plnou pusou se nemá mluvit. Yes. Já nemám hlad.
dělat. Mně to nechutná. A slíbil jsi mi, že mi řekneš o tom, co točí stíhačky. Někdy ti to řeknu. Ale teď koukej jíst. Pořád jsi otrávený. Já myslím, že jsi pěkně rozmazlený. Řekneš nikdy. Ty taky pořád jenom slibuješ. Všichni jenom slibujete. Žádám o instrukce pro přiblížení. Příbram věž, Oto Karel David Václav Gustav, poloha Příbram. Žádám instrukce pro přiblížení a přistání. Příbram věž, tady Oto Karel David Václav Gustav, žádám na přistání od Příbramy. Oto Václav Gustav, tady je věž, teda já jsem tady sám, já... Máte zůstat na okruhu a oni si vás potom sundají. Dele. Myslíte, neměli bychom mu dát radši kyslík? Děláte si legraci, pane doktore. Takovýho pacienta byste si měl předcházet. Ten určitě. Sadista doktorský. A to víte, sestři, jak se mezi normálníma lidma pozná stíhací pilot? Nevíte? To je jednoduchý. On vám to řekne sám? Oni jsou to takový skromný lidi. Tak už pojď, Jeníku. Teď půjdu já, že jo? Proč ne? Aspoň dědovi ukážeš, jak to má vypadat. Ty jsi teda dneska rejpavej, doktore. Ale ti, jak dlouho mě znáš? Co jsem se ti praštil o Aero a ty se spak málem zabil? Cestři, to jste slyšeli, jaký pan sedlář šikula? No, Kristovi, drahý rány, to tu dlouho nebylo. Už tam budem. Ještě pravý přidaj. Dobrý, už jsme tady. Tak, je to dobrý. Všichni budou se mnou rozbalovat lano. Tam dlouho drží. A pěkně krokem se. Dobrý, chlapi. Výborně. Honzo, počkej ještě chvíle. Ještě ty brýle. A na co ty blboune? Růženo, odveď si ho nebo praštím ještě jednou. A ne, aby si sednul Boudovi zase do pole jako posledně. Jasně, pane Leník. Plán připravení. Ježišmarja, on se zabije. Člověče, on to vybral. Jo, ale na plochu to nedotáhne. Ale dotáhne, uvidíš to. Má málo vejšky. Co to dělá? Je šílenec. Vole. Teda soudruhu. Ze sedláře jednou něco bude. Honziku, že počkáš na dědu venku, víc? Ahoj, strejdo. Ahoj. Ahoj. No, tak na svoje poměry si docela v pořádku. Za to ty začínáš dětinštět. Jo, stačí tě chvíli poslouchat. Co to povídal o letadle?
ale tuhle nad námi prolítly dvě 21. A od té doby mám hlavu v pejru. Tebe to taky trápí, co? No. A nechceš se na té základně aspoň zastavit? Já tě nevím. Kouká z toho pěkný malér. No, kluk se podřekne před mámou a ta na mě nenechá nít kusiku. Ale jak dlouho vy dva se nemůžete srovnat? Jak vy dva? Já jí přece nic... No dobře, dobře. Holka ti zdrhla s tyrákem před 15 roky. Nečertíte se na sebe už trošku moc dlouho? Jo, dlouho. Můžu za to, že je tak paličatá? To je ohromný. Vás dva hodit do pytla a zatřepat a vždycky vytáhnu toho nejlepšího. Hele, já tě na té základně ohlásím a ty si s tím porad, jak chceš. Jsi jak čtvrtodenní zimnice. Fakt. Radši půjdem. Ahoj. Ahoj. Werner, prosím. Procházka, ULZ. Je, zdravím vás, doktore. Jak pak se vám vede? A jako obvykle, chtěl jste mě na poslední chvíli. Za 10 minut se chystám na lítání. A kdy pak se vrátíte? Asi tak za 2 hodinky, proč? Ale chystá se za vámi švagr Honza Sedlář s vnukem. Znáte ho? Sedlář Honza, no samozřejmě, že ho znám. Myslíte, že byste pro mě mohl něco udělat? No já nevím, o co jde? Víte, on vám to nejlíp vysvětlí sám. Dobře, a tak to víte, že ho nevyhodíme. Ať se zastaví. Hodnej. Máte to u mě jako v kampeličce. Nasledanou. No, to je samozřejmost. Mějte se. Vstáváme. Honzíku, vstáváme. Já nechci na houby, já spím, mějte se. Jaký houby? Já tě necpu houby. Nejdeme do lesa, vstávej, honem. Já nikam nejedu, jeď se sám. No tak jak myslíš, no. Ono by to na tebe bylo stejně moc, viď? Tak já teda pojedu sám. Tak to zas nejedu s tebou. Vidíš? A už tam jdeme? Za chvíli. Dávej bacha na cestu. Já dávám. Dědo! Dědo! Letadlo! Teď jsem to říkal. Dávej si bacha na cestu. Je ti něco? Mně nic není. To bude dobrý. Mohli bychom si někdy zajet i s mámou. Co říkáš? Těžko. Máma se na kole bojí. Ani mě moc nechce pouštět. Asi ví proč. Zvedej se. Je fůra hodin. A když už to jednou strejda Egon domluvil... A co domluvil? Uvidíš. Jsi hroznej. Jako máma, to mi taky nikdy nic neřekne. Dědo, proč vlastně pospícháme? Jedem. Hmm.
Doběh. Začneme bez závad. Jsou tam trošku nižší otáčky a teploty, ale to je po výměně motoru v pořádku. Takže pouze solo, naplnit trup. Já dneska končím, jo? Díky, pánové. Pane plukovníku, plukovník Werner, vítám vás na základně. No, děkuju pěkně, pane plukovníku. To už si netykáme. Honzo, vím já, co s tebou ta leta, co jsme se neviděli, udělali. Ale co by udělali? Podvozek ještě drží, drak taky a motor mi dal procházka trošku do pucu. Jasně, jasně. Tak tohle je tvůj vnuk? Honzíku, to je plukovník Werner, ten to tady má všechno na povel. Těší mě. Takový chlap, ty jsi už tady měl být v kočárku, kde se stoulal? Dobrý den, já jsem byl v Praze, v kočárku. Nevadí, tak pojďme, trochu se tady porozlídneme. Jirko, prosím tě, malej chce na záchod. No jasně, hele, pojdeš do téhle ty chodby, třetí dveře napravo. Zvládneš to? Ano, zvládnu. Dopoledne mi volal Procházka. Moc jsem tomu nerozuměl. Nic moc nevysvětoval, že tady to nechá na tobě. Jo, jasně. No, víš, jak to chodí. Dcera se rozvedla, skoro se nestýkáme. S bývalým zeťákem jsme si taky dvakrát nepadli do oka. A ona jakoby načuchla těma jeho manýrama. Chová se ke mně jak... Všechno mi teď vrací. Jak jsi přišel k mladým? Je na malýho sama a o prázdninách nemá. Kdo by ho hlídal, tak je najednou děda dobrý, viď? Malej se pořád ptá na tátu. No a tak mě napadlo, že by tady třeba přišel na jiný myšlenky. To víš, jak slyší nákladák hned, ta. Honzo, na rovinu, moc času nemám, ale něco s ním uděláme. Tak kde začneme, Honzíku? Třeba na věži, co říkáš? Pojďme. Řízení letového provozu. Taky se tomu říká věž. Takže si namasíruj svaly, není tu žádný vejtah. No jen počkej, frajer, o pár pater vejš. Honzíku, takže bez těch lidí, kteří tam nahoře pracují, by se už v dnešní době toho moc nenalítalo.
To jsou takový anděle strážní tady na zemi. Když jdeme nahoru, tak oni nám řeknou, jestli můžeme. Když jsme nahoře, tak nás hlídají a vedou. A když potom chceme zpátky na zem, tak nás bezpečně dovedou na přistání. A budeme pěkně potichu, aby je nic nerušilo. Tady jsou vidět letadla, který se řídí, zmáčkem tlačítko, podívej, tady vyskočí vlastně plán a vidíme, že to je Piper 44, letí na letové hladině 6.0 a letí Ivanka Bratislava do Prahy. Víš? Takže víme o něm všechno. Tady máš obrazovku, máme světla na letišti, který se tak ovládá tím počítačem. Tady na tom měříme vítr. Když to ukazuje, z které strany fouká vítr a ty čísilka ukazují, jakou silou fouká. Hlavně je 6,47 km od základny, přecházím 122 čára 6 a děkuji. 304 máte schváleno, běž na slyš. No a teď to letadlo už přejde na Praslavické letiště a už tam přistane. 2,3 nulky na průlet, kilometr před vám. Vidím, pokračujte. 850 km. To nestíhneš tím daleko, ale nemá ani chvíli. Tři nulky po proletu, žádáme stoupat 3,500 feet do QNA 1013. Tři nulky máte schváleno. Za těch 25 let se to tady trošku změnilo. Vzpomínáš si, jak jsi kdysi dělal řídícího? Ne, na to se dá jen těžko zapomenout. V životě už mě pak nikdo tak neseřval. Kdo mohl tušit, že řvu na budoucího velitele základny? No a jak jsme si pak pěkně zalítali? Ale já jsem provoz nikdy neřídil, co když něco zvořu? Klídek, mladej, všechno jednou poprvé. A mezi tím já už se vrátím. Příbram věž, Otto Karel David Václav Gustav, poloha Příbram. Žádám instrukce pro přiblížení a přistání. Příbram věž, tady Otto Karel David Václav Gustav, žádám na přistání od Příbramy. Otto Václav Gustav, tady je věž, teda já jsem tady tam, já... Máte zůstat na okruhu a oni si vás potom sundají. Rozumíte mi? Máte zaklíčovanou stanici, věžko, slyšíte mě? Nemůžu na okruhu zůstat moc dlouho, mám problémy s palivem, žádám dlouhý finále pro přistání. Prosím vás, musíte vydržet. Říkali, že půjdete na 060. Věž, rozumím, konec. Nazdar, co tady děláš? Přišla jsem za tebou. Vadí ti to? Ne, akorát jsem tě tu nečekal. To se nedivím. Došla jsem tam sama. A kam jako? Na hřbitov. Tati, dneska je to rok. Jak jsi mohl zapomenout? Ani jsem nezapomněl. Víš, že mám spoustu práce. Práce, jo. To, že jsi voják, na to jsem si už zvykla. Maminka mi to vysvětlovala celý léta. A stejně jí to štvalo, abys věděl. Ježíš, ale proč musíš lítat ještě s těmahle pitomcema? Proč nemůžeš být taky chvilku doma? Nedělejme tady scény. Ano, na to nikdo není zvědavej. Jsem jim to slíbil, tak co je na tom sakra špatného? Co je na tom špatného, že každý blbeček je pro tebe důležitější než já? Jenom proto, že se motá kolem těch pitomých letadel. A proč musím být pořád sama? Mně přece umřela jenom máma, tak proč musím být jako sirotek? Už jsi skončila? Jo, skončila. A tady máš housky, abys neměl hlad u těch pitomých letadel. Aleno, počkej, no tak... Aleno, rozuměla si, počkej!
za blbce! Tomu neříkáte radiová korespondence! To byl ty jo. To mě chceš nechat zabít nebo co? Já jsem rád, že jsem to dotáhnul, až se ty mě chceš nechat do oknu, ty idiote! Když tomu nerozumíš, tak se do toho nesem. Já tohle tady mám zapotřebí, já ne teda! Na mě čeká rodina, rozumíš, teda dcera! Pane sedlář, nezlobte se, že jsem se tý věže tak sforal. Nech to plavat, Jirko. Bylo tady pěkně, Jirko. Děkuju. Až pojedeš domů, tak se u nás zastav. Vezmeš manželce králíka. Ať má z tebe aspoň jednou radost, viď? Jo, ale nech si ty fóry. Já když náhodou přijedu domů, tak žena staví slavobránu a děti mě vítají fáborkama. Fakt, jo? Dobrý. A pak tu o červený kartkulce. To je taky moc pěkná. Hele, Honzo, já se ti ozvu. Kluka máš do konce srpna, ne? Jo. Dobře, tak to ještě něco stihneme. A ty? Koukej dávat na dědu majzla, ať se na tom kosti třasu nevymázne. Jasně, já na něj dám pozor. Tak jo. Ahoj. Zastav, Honzíku! Zastav! Co je, dědo? Proč nejedeš? Chceš napít? Ale nic. Tak proč tu teda stojíme? Já zřízeň, ne? Tady se zabili mý dva kamarádi.
Seber ho. Proč? Protože o mašinu se musí pečovat. V mokrý trávě ti zrezaví a už si nezajezdíš. A zajezdím, a ty už si nezalítáš. Co jsi to řekl? No, ptal jsem se, proč už nelítáš? Až ho uklidíš, přijď se posadit. Jsem na lítání starej. A věř mi, že se mi po něm stejská. Není nic lepšího, než letět. A bejt s klukama od letadel. Byli jsme bezvadná parta. Ujišťuju tě, že bychom to nandali každému, kdo by si na nás něco zkusil. Ve vzduchu i na zemi. Tady je taky parta. Ale jsou proti mně, protože jsem cizí. A chtěl mě i zmlátit. A zmlátili? No, ne. Já jednoho nakop a pak jsem utek, když on jich bylo strašně moc. No, tak to jsi udělal dobře. Mu se říká taktika. Jako mladý jsem se jim musel učit. Co blbneš? Se přijdeš a celý letiště je houf. Tati, maminka je mrtvá. To se mi líbí, když se kolem mě vine takováhle kočka. To by měl vidět Pavelka, ten by puk závisí. Já, ty jsi ale ješita. A Pavelka je kdo? S tím jsem maturoval někdy v předminulým století. Tuhle jsem ho potkal ve městě. Spustil jak reklama na krematorium. Povídám,
Dětku, nech toho, jsme mladí kluci, ne? Ani to s ním nehnulo. Asi už taky blbě slyší. Vždyť už jedu. Nevšímej si ho. Aby jste se zbláznil, ty šašku! Jste všichni stejný. Ty jsi nějaká nabroušená. A vždyť je to pravda. Každý trouba si na ženskou za volantem dovolí. Jak jsi dopadla u soudu? Prosím tě. Hrozná fraška. Ale to výživný mu zvedli. Chlapi se tuhle za mnou stavili v práci. Tata byl na kontrole se srdíčkem. No, vypadali docela spokojeně. Jak na tom je? Dobrý, normálka. Aspoň tak. Jo, prosím tě, kvůli nim jsem taky za tebou přijela. Chci se tam zastavit ve středu večer. Já mám tátovi dát avízo, aby to s ním nepraštilo. No, znáš ho. Nestojím o nějaký poznámky, že přijela kontrola. Nechceš mu zavolat sama? Strejdo, co ti to udělá? A ty jsi ale škemrálka. Ty víš, jak na mě. Tady jsi měla odbočit, ne? Ty jsi moje zlatíčka. Ještě to proberem u nás. Mám v lednici jahody. Jahodový knedlíky? Ty potvoro. Ty to se mnou válíš. No a pak se máme ty korupce zbavit. Tvaroch máš? Neboj, to víš, že mám. Thank you.
Hlídej si vejško. Nervy za to tolik. Do vzduchu jsme dostali, tak se bez mě obejdete, aspoň chvíli. Jdu postavit na kafe, dáte se taky, pane plukovníku? Tak, mírnou zatáčku. Výborně. To je ona. Bezvadně. Yes. Počkej tady chvíli. No, tak dělej, řezníku. Prosím tě, kde jsi ho splašil? Docela pěkný macek. Od sousedu. No, tak dělej, to má za sebou. My taky. Pic ho! Já se ti divím. V lidech se klidně hrabeš a králíka se bojíš bacit. Já nevraždím, já léčím. Ano. A teď ti to jako nevadí, jo? Teď už můžu, teď už je to jenom pitva. To budeš pít si s chlupama, nebo co? Musí trochu vystydnout, než ho budu stahovat, ty šťouro. Pojď na kafe, pak si ho vemeš. Ne, ten zůstane tady, ten nikam nepocestuje. Toho si upečeš sám, pro návštěvu. To jako pro tebe? Nepamatuju si, že bych tě zval na králíka. Na to, kdybych měl čekat, tak umřu hlady. Ale mladý snad najízdáš, ne? Volala, že večer přijede. Ale nedělej čumáky. Taky vás mohla překvapit a načapat vás u letadel. Takhle máte čas na kamufláž a na pečení. No chce si odvíz kluka, to je jasný. Už si to vyřešila, tak teď mě může zase pěkně kopnout do zadku. Nedokáže mi to říct sama. Není ti to blbý, že ji děláš poslíčka? Ne. Ty si otevři věštírnu, když víš všecko dopředu. Počkej, jen to kafe. Kdopak? Nech posel zvěstí špatných, práh domu nepřekročí více. Dneska ne. Večer přijede máma. Musíme uklízet a tak. Uklidíme večer, to zmáknem. Jeden na základnu. Ne. A Honzo, jestli se tam chceš ještě někdy podívat, tak o základně a o letadlech před mámou ani slovo. To je jasný, ne? Jsme přece správní špioni. A proč vlastně máma nemá ráda letadla? No nemá, no. Když byla malá, tak jsem hodně lítal, víš? Měl jsem služby ve dne v noci. Možná si myslela, že bych měl být mý na letiště a víc s ní. Fakt je, že tu bývala hodně sama. Prostě nemá ráda, no. Proč ty jenom nemáš rád kamiony? Máš pravdu. Celý den uklízet je pěkná blbost. Půjdeme se podívat za babičkou. Až pojedeme do základny, že jo? Nech to, prosím tě. Dneska na základnu zapomeň. Nevím, co je u babičky tak zajímavýho. Thank you.
Tahle je za Alenku. Teda za tvoji maminku. Růženka, jako tvoje babička, se letadel strašně bála. Často se modlila, aby se mi při lítání nic nestalo. Věřila, že Pán Bůh a andělé mě ochrání. Ale já na tyhle věci nikdy nevěřil. A nakonec Pán Bíček neochránil ji. Za bílýho dne ji před poštou přejel týrák. Kalil si to přes vesnici snad 80. Tvoje máma byla tenkrát malá. Zůstali jsme sami. Jsem nejedla snad 20 let. Bonjour, Michel, qu'est-ce que se passe? Oui, Pierre est en train de le faire. Oui, je comprends, c'est clair. Alors, à bientôt. Hele, Honzo, co jsem ti přivezla? Aby ses to tak nenudil. Tady můžeš prohánět auta. Já to umím. Dáš si kafe, Alena? Jo. Dědo, jsou to ty 21 nebo ne? Prosím? Ale nic. To jsem si mohla myslet. No tak a jo, nebuď. Já jsem ti přece jasně říkala, že si nepřeju, aby... Pojď se radši projít. Honzo, hraj si mi s dědou hned přijdem. Jako hysterka. Tak co s ním to se mě zeptá, co nám to letělo nad barákem, no, tak asi řeknu, že holubí, ne? Nech toho, tati, prosím tě. To mi prostě nevysvětlíš. Je to nezodpovědnost. Ty mě... Mně budeš povídat něco o nezodpovědnosti. Potom všem, co si odsud zdrhla, jak malý parchant. Říkej si, co chceš, ale kdybych tě o to výslovně nežádala. Dobře víš, že tvoje tata nesnáším. Děda sem patří taky. Ty děláš, jak bych toho, jako bych toho kluka učil vykrádat kostelní kasičky. Já se s tebou nebudu dohadovat. Prostě ho šoupnu k někomu jinému a bude klid. No určitě, určitě, rozhodně. Oni všichni čekají, až jim ho hodíš na krk. Krucifix. No, jak jsi to před chvíli říkal před mámou? Dědo, jsou to 21, jo, nebo ne? Takhle s tebe žádný špion nebude. Máma teď hledá někoho, kdo tě bude hlídat líp. Taky špion být nechci. Budu lítat a nebo jezdit nákladňákem. To víš, že jo. Co budeš chtít? Myslíš, že budu muset odjet? Zase nějaká pitomá teta. Takže se přidržíme původního plánu. Honzo, vydržíš to tady s dědou ještě ty dvě neděle? Dědo, podívej. Honzo.
Heleno, jeď opatrně. Dole pod hospodou opravujou elektriku a není tam osvětlení. Ale já svítím, tati, víš? Musíš být opatrná, mami. Auta nikdo nehlídá, ale letadla jo. Ty máš strážný anděly na věži. Když letěj, tak je vedou a když chtějí přistát, tak jim pomáhají. Koukám, že to tady má i s katechismem. Tati, až ji tam nahoře potkáš, tak ji vyřiď, ať se o mě nebojí.